kombinace trojic, předvedu, jo, vždycky z té trojice jeden na každém střelu. První z trojice jde navádí balón, udělá flintu, uklidí, běží a hraje si druhým ten na dva doteky, doprava, doleva, taky stýlí. Já ten první pokračuje dál, pojď. Když tím dvojte, narazíme si. Tam dlouho a ještě jdu do zakončení, jo? Takže takhle taky. Tak. Může mě dát pod sebe, nakresluje to jedno, jo? Tak, jo? Vždycky takhle jedna ta trojice dojede a pak jde druhá. Na branečky, jo? Jen soutěžně. Soutěžně, přesně tak. Točíme, jo? Hnedka po kole si řekneme góly, jo? A o co? O cirkus. A točíme pak kolečko, jo? Jo, jasně, každý pak točíme to jak jde, jo? Takže jdeme my, jo, teda? Jdeme. Tak, jo, je to jasný? Tak pojď. Dobrá! Pojď. Na dva. Tak. A pojď do zakončení, Pepo, pojď. Jen to může vybrat. Pojď to. Jo, krásný. Dvě branky jsou dobrý. No, bude. Pojď, Tak budeme masně brečet, ne, vole. Tak může druhá trojice, pojď. Počkej, to bude balonek. No, můžeme dát. To vypadá, že bys chytal krásný převod. Je balón? Ne, výborně. Já nemohu. 7 let, Páťo, 7. Učíme se nějak? Máte kolik gólů? Trenér, příkladem, ne? Ne. Jo. Ty. Tak. Končme jich dali. Pěkně připravený centrum, Masťo. Ne. Jo. Dva. A my? Ty? My máme nic. Máme tebe, trenére. Dvě střely a dobrý. Tak pojď, od toho tam můžeme kopet. Druhý kolo. Ten golman, ty vole, to je jistota. Možná, Páťo. A dva. Ne. Dejte si to po zemi. Ale ty vole. Střeloval. Dobrý golman. Dík, Páťo. To máme zápasovky, takhle si dáme Rušky potřebuju, já už náprochy. Tohle ti nám neskočí, no. Podávám míče, nebo? Jo, na pětku. Pojď, dobrý. Pokračuj, Masťo. A tam pak dojdu, asi vezmu nějaký jiný. Nevadí, tak já vás třeba utáhnu, ty vole. Kolik máte? Kolik má první trojice gólů? Po tři, Tome. Ty druhá. Ty jsou máš? Myslím tě. Půjde ne, Jatko? Jo, půjde, jo. My taky. Jeden, jo. Tak já vás táhnu. No, pojď. Jatko, góly. No, může, rozjeď, těch máš taky. Dáš na penaltu, víš? Pojď. Hele, po zemi. Gól! Nebyl! Říkám. Když zítra nepřijdu, tak kolik nás bude do hry? Tak tyhle si nás porazej, ty vole, spoustu tomu nerozumím. Slávista 2 Pardubice. Ty dám asi branku, no, tak se dívej, vole.
Pouštěj. Tam. Tak dáme druhý kolo. Každý byl všude jednou, je to tak? Jo, vadný. Tak jak je pořadí první trojice kvůli gólu? Domčo, prosím, kopni mě balón, Domčo. 2. 1. Neutkopni si palec, prosím tě. A to je byla dlouho. Druhé kolo. Těžká, těžká. Vole, jak může dát Pepek pravou, ty vole. Protože hraje. Pepo, chceš něco? Pojď! Nech krásku, vole, počkáš to může tam... Hezký, vole, pojď na praporek. Pojď vykrývá, pojď, uj. Nevadí, když dám sem tak po zemi. Na to si to chceš, Maťo, vole. No jak chceš, brát pojď tam Petře. Nejsem, škoda. První kolo, odválí. To se stane, mě to napovědělo. To bylo dobrá, pojď. Ale neproměním tohle. Dál z dálky. Pojď, pecku. Hráčka neplatí, ne? Platí. Co? 5, ne? Bezprostředního. Jo! Nádhera. Ale my jsme nedali ani branku. To je nám. Přesně dál, ty vole. Já? Jsem studenej, vole. Dál. Můžem? Gól ještě neříkaj, velká, víš jo? Nedostanu. No tak to asi těžko, no. Zadí má formu, nebo... Gola! Hrát do paka! Nevadí já! Pojď mi kilo. Znervoznil. Takhle nehráči Jo. Něco jedem? Trenére, Ano? můžeš dít, já spěchám na nační do fabriky. Přímo volat. Co děláš? Nařídě, trenére. Ty jsi zabijáček, Masťo. Na tom podobně si myslím. Tak dáme góly dohromady. 2. Poslední budou rozhodnout. 2? 6, 2 a my máme? 1, ne? Ty máte jenom 2, máte víc, ne? Celkem. 2, 2, ne? Nebo 2, 1. 4, no. 4, 4, 4, 4, 6.
dal asi 5 a 16. Kdo prohrál, trenére? můj tým. Masťa. Taky no, já si myslím, že dal si gól. Myslím, že ne, myslím, že máte 3 taky. Ono asi 17. My jsme asi jinde, jakoby. Teď jsme prohráli, tak díky dám. Pojď Masťo. Cirkus, já jdu přecvičovat. Dáme jednu na to? Jo, dáme to, metr za Vápínkem. Zápas? Jak kdo si jezdí. Dáme kolik má to odcvičení? 3 gól? 3 góly nebo? Ale nesmíte kupovat tu hlas, jsi to podělal. Tak jenom? Jo, jak tam ti to nepošle. Počkej, tam neumíš. Musíš stavit, no. Tam neumíš. Já jsem to chtěl pro 2, ale musím to znám. Nám stoupnu, ne? Dobrá. To si pochaj 14, vole. Obrát to nešlo. Ne, nejsem golman, ale. Já bych teda navrhoval rozhodující set, jako. Tam. Do toho Brauna, co? Já už bych šel do prdele, trenére, teda. Ne, že bych spěchal, ale zítra hrajeme. Pojďte, dáme to. Jo, dřeváčka, jdem v sobotu. Jo, dřeváčka bychom mohli, co? Pojď od toho kripla, jak běháš dokola. Tak, to bych dal, ne? Jo, zatočení. Tak jo. Jo, pojď, budeš se mohl to bolé. Já teda 15, jo? 15 otočej, ok. Stejně 20 jinýho. 20. 15 je málo. Ty jo, 15. 20, dobře, 20. 20 otoček. 10. Takže Břevínka a poslední, aby to bylo slyšet, poslední cirkus, točíš to 20 kolem balónu a střelba. Poslední jenom Jeden. Ale taky na souboj, Soubojky jsou 2. Jeden. Pojď, stopeš první, ty dáš. Ano. Těžko, podej mi ho. Podám. Taky dobrá. Jo. Daj ten míč, ten dej děkuju. Tyjo, dobrá. Tome, nejdem, jo. A ty si budeš tlačit. Mrázo, ty jsi to hladničku příště. Kamaráde, 20 cm před lejnou jsi to měl. Já jsem, neviděl jsem to. Bylo to v pořádku. Neviděl. Hele, kolik nás vydalo? Hej, 5 jo. No, tak pojď. Ale Masťo. Mám favorita, oči, Žavího. Tak zmrt vlastně tušíš. Jo, to seru tohle. to bude výmluv, Masťo, to bude výmluv. Ještě jeden! Kurva! Nemůžu už
snad. Ne, Tak se domluvíme potom. Jo. To je za kop! Takový kopstrot. Tak já dva, ty vole, tak Kurva. Mrdám. Ne, a já že když dá jeden, tak jako, to je nespravedlivý, když jsem první. Nakopává se. Tak já musím, protože to je jasný. Teď prosím, Mike nedá. Jednu kolečko. Kámo, pojď. Davide, zde mě nedokupneš. Jo! Pojď, Peťo. Ne, Tady tam je díra. Pojď sem, ale Peťo, vole. Teď jdem běhat vole okolo. tady mám. Hej, doufám, že Mastíku spadneš. A kdo na trefí bránu, tak jde znova. Pojď, jedem, pojď. Počkej, dej to blíž. Ještě přijdu. Ještě přijdu. Pojďte na vápno, pojď na vápno. Hej, bacha, ale Mastě má tu ortézu. Bacha. Pojď sem, ať tady do toho kopeš. Tak hezky poctivý. A kdo netrefí, tak znova. 20, jo, počítej. Vlastně pojď. Teď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Mastu nechtěl 20? 10, Těch 20! 11, 12, Jo, dobře. Pojď, Peťo, pojď, 16. To nejde už na půle. To nejde. 18. Pojď! Ende, dvakrát dokola, Ende. Tady balon, ty vole. Protáhne v kabině, jo? Tak já pojďte to dohrát. Mám 60. Co? Pojď dokola, vem to dokola. Protáhne v teple v kabině, jo? Už je chladno. Já nevím proč, ale jsem docela rád, že takhle dopadlo. Já Peťu dotáhnu, vole. Dobrý. Tak jo.